Pokud si jsem dobře jistá, nebo já jsem to nepočítala jakoby úplně přesně na koruny, ale tady tohle ten nákup mě plus minus vyšel na nějaký 4 000, což je docela fajn. Ahojky, já vás zase všechny zdravím, jak můžete vidět, já tady takhle jsem doma, za chvilku pojedu ke klisnám. A dneska jsem se teda pro vás rozhodla natočit haul, protože mi přišla poměrně velká část věcí, nějakou velkou část věcí mám objednanou, takže bych vám to chtěla všechno ukázat a tak nějak vám o tom popovídat a prostě říct tak nějak všechno k tomu. Začala bych teda věcma, který tady mám, vlastně in person, takže jakoby osobně, chápete? A jsou to teda věci, které jsou hlavně pro Cassie, něco z toho je i pro Chanel a jsou to v podstatě jenom výběhové věci, teda některý z toho můžou být samozřejmě i pracovní, ale já bych je chtěla využívat jako výběhový. Takže jako první, tady mám dvě super masky, jsou to takovýhle vlastně z obručí, hrozně mi připomínají takový ty Rambo masky, akorát nestojí asi 16 nebo kolik stojí Rambo, ale mám teda dvě, mám pro Chanel fulku, pro Kesu kopku a teda každá z nich stála 380 korun, což si myslím, že je na masku s obručí docela pěkný. Musím vám teda říct, že to není z Equiservisu tyhle ty věci, všechno většinou, jako co já kupuju, tak mám sekváče, ale hned se dostanu k tomu, proč to z Equiservisu není, protože jsem si koupila pro Kesu Equilibra. Dvoje. Myslím si, že až to zjistí ve stáli, že po nich chci, aby dávali Kese 4 kamaše a ještě zvony k tomu, tak nebudou úplně šťastný. Ale každopádně udělala jsem to teda z toho důvodu, že vlastně já jsem je našla na Equiservisu za 2,5 a na tom e-shopu, kde jsem je výsledku koupila, tak mě stály 1500, takže mám v podstatě jakoby kamaše na předky i na zadky o 500 dražší, než bych měla sekváče jenom na jedny. Takže jsem teda vzala tyhle a jsou fajn, že se prostě dají využívat, já nevím, když jdete třeba do vody nebo tak, protože jsou fakt lehký, takže se pod ním jako něko nezapaří. Docela dobře uschnou, jsou fajn právě do výběhu, nebo se to využívá často jako takový krosový kamaše, ale ke krosu jsme se s Kesou ještě nedostali. Možná se tam někdy dostaneme, takže to bych byla strašně ráda. Takže jsem strašně moc šťastná tady za tyhle ty dvoje kamaše. Mám tady teda zatím dvě masky, 380 za každou, tady teda dvoje kamaše, 1500 za jako vždycky pár. No a pak tady mám teda dvě poslední věci, tady z té objednávky mám zvony od H&M, to jsou takový ty úplně jako bohebný, takže ty jsou super, ty právě chci využít do výběhu, protože mám takový jedny, který jsou tvrdší, takže do toho výběhu nejsou úplně tak ideální, takže jsem si teda pořídila tyhle. A ty taky nebyly za tak moc, ty stály asi 180 korun, což je docela fajn. A pak, protože se prostě u nás úplně neustále ztrácejí vodítka, já jsem se sice zapřísahala, že už žádný nekoupím, ale no, tak jsem tady s vodítkem, takže vodítko, který mě teda stalo 130 korun, což je docela hezký a pokud si jsem dobře jistá, nebo já jsem to nepočítala jakoby úplně přesně na koruny, ale tady tohle ten nákup mě plus minus vyšel na nějaký 4 000, což je docela fajn, doufám, že teď už zase nějakou chvilku příšerky nic moc potřebovat nebudou. No a teď se teda dostaneme k těm věcem, který mám objednaný. Já bych to rozdělila na dvě půlky, jedna je uzdečka. Jo, koupila jsem si bezdílovou uzdičku na Kesi, takže já vám ji ukážu. A jako další je teda krmivo, takže já bych vám rovnou ukázala, čím se teda teďko holky krmějí a jsou to prostě věci, které každý vydrží na nějakou jinou dobu podle toho, kolik se jim toho dává a tak. Jo, už jsem si to tady teda všechno našla. Objednala jsem si takhle krásnou bez jídlovku. Mám z ní obrovskou radost, je to teda strašně pěkná uzdečka a mám ji na Kesi, protože prostě s ní chci zkusit pracovat nějak víc bez udidla a nebaví mě parelky, prostě není to úplně něco, jakoby, co bych já chtěla a co se týče sidepulek, tak já jsem chtěla nějakou sidepulku nebo něco na takovýhle styl, akorát je ten problém, že mě se úplně upřímně moc nelíbily. Našla jsem jednu, která se mi líbila, ale ta je taková, že ji mají všichni a říkala jsem si, že když jsem minulý měsíc trávila docela dost času v práci, takže si udělám radost. Takže jsem si radost udělala, je to teda uzdečka, která se jmenuje Nalanta a já nevím, jestli znáte toho zahraničního města, jmenuje se Jesse Drent a je to vlastně uzdečka od něj, takže z toho mám radost a je to teda uzdečka, která stojí 120 euro, což plus minus je to krát 25, což znamená, že je 2,5 a 500, takže plus minus nějaký 3 000 za uzdečku, což jako není úplně málo, ale prostě je to něco, co mi udělá radost a co mi vydrží na dlouho, takže jsem si říkala, že to je dobrá investice
a že teda z toho mám radost. No a teď se dostaneme ke krmivům, který mám teda taky objednaný. Já bych neřekla, že tohle je měsíční objednávka krmiv, rozhodně ne, ani jako zdaleka, že tohle je jako navíc jak na měsíc, protože oni v současné době v obě dvě moje kobily dostávají žrádla poměrně málo. Je to prostě tak, že mi to množství vyhovuje, takže vlastně pro Kesí jsem neobjednávala žádný pytle, protože u Kesy mám plus minus celou popelnici na nějaký 2 až 3 měsíce, což je jako dlouho. No, asi na 2 měsíce. Jakoby když krmím nějak normálně, tak jsou to plus minus 2 měsíce. Takže teda tady jsou věci pro Chanel. Pro Chanel, nebo obecně ještě bych tak jako dořekla, že pro obě dvě z Klisen kupuju krmivo od značky Se to Hippolyt. Nemám to teda bohužel nějak sponzorovaný, takže to tak ani jako neberte. Je to prostě jenom tak, že vám předávám informace o krmivo, který mi sedí a který mi vyhovuje pro holky, takže to prostě jenom takový něco, co kupuju a není to takhle, že to prostě není jako sponsoring, je to prostě to, co mi sedlo. Jsem jenom tak chtěla dodat, protože tady budu mluvit zase jenom o jedné značce, tak prostě tak. Pro Chanel mám konkrétně tady takhle, ať se to načte. Je to krmivo vlastně pro důchodce, protože Chanel nic nedělá, takže to je jenom takový jakoby příkrm, který prostě dostává v boxe, má v tom nějaký minerálky, má v tom prostě drobnosti, takže teda dostává tady tohleto důchodcovský krmivo, kupuju 3 pytle a ty 3 pytle jí podle mě vydržej Chanel třeba na 3 měsíce, možná ještě na díl, že třeba spíš Kesy vydržej tak na 2 až 3 a Chanel podle mě na 3 a víc, protože ona fakt dostává hrstičku, dostává strašně málo. Tak, teď je tady tohle, co je teda taky pro obě dvě Klisny, je to minerálka, kterou vlastně dávám z toho důvodu, že jak krmím poměrně málo klasického krmiva, tak prostě chci, aby měli všechno, co potřebují, takže k tomu mají minerálku. Je to takováhle od Hippolytu, jmenuje se to Serpenmin, prodává se to v takovém kyblíčku, myslím, že to má asi 10 kg na 7,5. Je to prostě 7,5 kilový kyblíček, který vydrží plus minus taky nějaký 2 měsíce, pokud se nemýlim. No a přidává se to teda obumnou k žrádlu. Pak je tady další 2 nebo 3 věci, které jsou specifické, buď to pro jednu nebo pro druhou. Pro Chanel tady mám typický Alavis Triple Blend, já vám ho ukážu. Je teda tady je... Nechci. Je to prostě klasický, typický Alavis, no prostě asi všichni známe. Já ho teda kupuju často v lékárnách, protože on je úplně stejný jako ten, který koupíte v ekváči nebo takhle. Jenom je asi o 300 levnější nebo o 200, si myslím teda, nebo tak to nějak vycházelo, že si myslím, že v Equiservisu je za nějakých 1300 a v lékárnách... No, v lékárnách je za třeba, nevím, mezi 1000 až jako 1200, záleží jak, prostě je to tam vždycky o něco míň, že ho tam seženu za míň, takže pro Chanel je to Alavis, pro Kesu je to teda kolagen, který je od Dromy a ten kupuju v Equiservisu, ale ten teďko nepotřebuju, protože mám ještě celou krabici, takže ho prostě není potřeba víc. Pak tady mám pro Kesí, je to takový granulovaný krmivo, je to Super Condition zase od Hippolytu, je to takovýhle granulky a to se vlastně dává na svaly, udržení svalové hmoty, nabrání a je to prostě, jak bych to řekla, no, má to sloužit i jako k zrychlení nějaký zahřívací fáze a tak, ale mně se to vždycky osvědčilo spíš k tomu, aby se mi jakoby kuň dostal do kondice, co se týče té svalové hmoty. Takže to je teda pro Kesu, protože se snažíme, aby nabrala. A pak jsou tady elektrolyty, které jsou rozpustné ve vodě, zase od Hippolytu, je to vlastně jenom prášek a tak. Takže já teď mi vlastně tak došlo, že jsem vám zapomněla říkat, kolik stojí ty krmiva. Oni jsou poměrně, teda musím říct, že od Hippolytu třeba dražší, než asi většina lidí krmí, že si myslím, jako, že obecně prostě krmím asi za jako, nechci říct zbytečně moc, ale možná jo, že to je jako o trošku víc, jak to nebo než většina lidí, ale zase je pravda, že mi to krmivo vydrží díl, takže ve výsledku mám dražší pytle, ale krmivo jako asi úplně dražší není. Tak třeba tady tohleto důchodcovský mysli je teda jeden pytel za 660 a je to standardně 20-kilový pytel, jako prostě všechna, nebo jako většina pytlů. Pak co se týče toho Super Conditionu, tak to je taky ty malinký granulky, tak ty plus minus, já vám spočítám, aspoň jak dlouhou dobu mi to vydrží. OK, tak tohle, tady tohle ten velký pytel vám vydrží plus minus na nějaký měsíc až dva tady toho a je to teda pytel za 1600 nebo 1580 a je to prostě krmivo, co chci zkusit na Kesu podle toho, jak mi sedne, takže uvidím. Pak jsou tady ty elektrolyty jsou za 570 korun kilo.
prostě kupuju to rovnou všechno naraz, protože vím, jako, že prostě jsem s tím ještě spokojená, jsem spokojená s tím krmivem, takže to je tak. A pak teda je tady poslední, ta minerálka, je to teda 7,5-kilový kyblík, který pokud dobře vím, vydrží nějaký 2 měsíce, plus minus, nejsem si tím jistá, zase vám to spočítám. Ok, tak to vydrží ještě na mnohem delší dobu, protože dávkování je plus minus mezi 100 až 200 gramy, jakoby máte něco i na chodní kobyly a tak, ale prostě Chanel já vždycky dávám trošku víc, než je to standardní dávkování pro velký koně a kese dávám prostě to dávkování, který je na obalu, takže to vydrží na pěkně dlouho. To jsem trošku jako ani nepočítala a je to teda zase krabice za 680 korun, takže dohromady vás to ví, takže jako prostě dvě jsou nějakých těch 1360, ale to asi není úplně podstatný. Teď teda bych řekla, že takhle tahle ta celková objednávka krmiva vás by, nebo mě vyjde na nějakých 5,5. Jú, je to sranda, ale je to prostě zase krmivo, který mi vydrží úplně na hafo doby, takže si myslím, že budu nejdřív za nějaký 3 měsíce muset objednávat, možná za trošku kratší dobu, protože kesa má tak půlku popelnice, ale zase mi to přijde zbytečně jakoby kupovat pytle, který mi tam budou ležet, tak je radši objednám prostě až tu chvíli, když budou nutný. Takže já bych vám takhle chtěla říct, že jsem strašně ráda, že jste to dokoukali takhle až do konce. No a chtěla prostě jako vždycky chtěla vám za to poděkovat, poprosit dát like, koment, kdyby vás cokoliv zajímalo tady k těmhle těm věcem, co jsem koupila, nebo ke krmení kobyl, tak vám na to strašně ráda odpovím v komentářích, takže se nebojte zeptat a já vás uvidím u nějakého dalšího videa, takže se mějte a papa.